Čus Buzobnibus, zdraví vás Lenny u dalších komiksových bublin a už dubnovýho přehledu superhrdinských novinek, který vyšly v češtině. S tím, že když se kouknete na tu kupičku, kterou tu dneska mám, tak je to šílený. Jo? Tady je 9 komiksů, 9 superhrdinských komiksů. Vemte si, že ještě vychází NHM-ko, testuje se Spider-Manův komplet a to jsou 3 superácký komiksy týdně. Jo, jako kdo to má číst, kdo to má jako kupovat. A abyste se v té záplavě právě nestratili, tak je tu tohle video, každý komiks vám krátce představím, řeknu vám, proč byste si ho měli přečíst či nepřečíst a dám mu verdikt. Buď palec nahoru doporučuju, palec dolů nedoporučuju, nebo takové jako rozpačité krčení rameny, že je to takový jako průměr. Mám tady opět Marvel, DC, komiksový komplety, Rebirth, mám tady komiksy, které jsou pro dětský čtenáře, ty si nechám až nakonec. A je to hrozně moc, tak pojďme na to. Jak jste si asi všimli, tak videa teďka přibývají spíš pozvolnějším tempem, ale pokud chcete jako mít aktuální informace o komiksech, který třeba čtu nebo který mi přišli, tak mě určitě sledujte na Instagramu, jsem tam jako Lenny Rhodes, link najdete v popisku a na téhle sociální síti jsem teďka asi nejaktivnější. Pojďme na to, začnu tenhle měsíc Marvelem, protože jsem jim většinou končil. Jako první tady mám Avengers poslední návštěvu od Jasona Aarona a Eda McGuinnesse. Je to nová Avengerovská série, konečně se dočkáváme pravidelné série s tímhle týmem. Je to sérka, která nedávno začala vycházet v Americe, takže to jsou fakt jako ty aktuální Avengers, který zrovna běží. Ten tým je tady hodně podobný tomu filmovýmu. Jo, máme tady po dlouhé době zase společně tu velkou trojku, Kapitán Amerika, Iron Man, Thor. Doplňuje Black Panther, Doctor Strange, Captain Marvel a aby se neřeklo, tak jako místo Hulka je tady She-Hulk a sekunduje tomu Ghost Rider. Je to komiks, na který teoreticky nemusíte mít moc nic načtený. Místě to tam bude drhnout, protože se to odkazuje na jako minulý události v Marvelu, jo, že byl nějaký Hydra Kapitán Amerika a Tony Stark nemá úplně dobrý vztahy s Carol Danversovou, ale je to pár bublin a na ten hlavní příběh vlastně nemusíte nic znát a v pohodě se tam chytnete. Jason Aaron to startuje fakt jako monumentálně, přichází tady hnedka s příběhem, kde se hraje o osud celého světa, máme tam takové ty mocné bytosti typu Odin, který už jako sedí někde v depresích a mají pocit, že svět bude končit a je na Avengers, aby to celý zastavili. Abych moc nespoiloval, z nebe začnou padat mrtví nebešťané, to jsou takový ty jako mocní kosmičtí obři. Aaron se tady trošku zabředává do takového toho mýtu Jacka Kirbyho, jak vznikl Marvelovský vesmír a Avengers čeká fakt jako mega, mega rubačka. A rubačka je alfa a omega tohohle komiksu. Jo, Aaron to bohužel skoro vůbec nestaví na postavách a na charakterech. On jako v prvním čísle se sejde ta velká trojka, která se tak jako popovídá, že jo, po mnoha letech jsou zase spolu, což ale český čtenář úplně neocení. Ale jinak, já nevím, Doctor Strange, Black Panther, She-Hulk, ty postavy tady nemají skoro žádný prostor, když už jdou do akce, tak něco mlátí. A celý ten komik se to jenom rubé. Ve mně to probudilo takovýho toho desetiletého kluka, který jako malej koukal na Power Rangers, v určitých scénách jsem viděl souboje Megazordů a takhle jsem si to užíval, ale už mě to ke konci trošku unavovalo, protože je to furt to stejný a furt to je jenom na té mlátící vlně. Jo, Aaron tady má hezký nápady, přichází třeba, já nevím, s Avengerama z roku milion před naším letopočtem, kde tam má, já nevím, Ghost Ridera na Mamutovi a jiný šílenosti, to je fajn, ale přišlo mě, že na startovní book na to, který má vlastně zahákovat ty čtenáře, aby četli dál, tak tady trošku chybí rozvoj těch charakterů. Jo, je tady sice Loki, protože Loki je padou z filmu, ale je to takový jako na jednu stranu trošku rozpačitý. Jo. Mě to bavilo, já tomu určitě dávám palec nahoru a doporučuju to, ale dovedu si představit, že se najde hromada lidí, který tohle to fakt jako bavit nebude. A je to spíš klučičí komiks než holčičí. Jo. Myslím, že jako pokud si to koupí holka, která šipuje Kapitána Ameriku a Tonyho, a zná Avengers čistě z filmu, tak nevím, jestli jí tohle to bude bavit. Já jsem se i ptal na Instagramu, jak se to líbilo vám, a taky půlka lidí psala, jo, dobrý, a půlka lidí psala, to bylo divný, tam jsem od toho jsem čekal víc a furt se to namlátilo. Takže to jsou Avengers, ale takhle, někdo mě tam taky psal, že proč nevybrali jinou Avengers řadu. No on je problém, že moc jako s těma Avengersama nejde co vydávat. Jak je to hlavní tým Marvelu, tak se kolem nich furt točí nějaký velký události. V roce 2012 startoval Hickman, ten je česky nevydatelný. V roce 2015 jsme měli Vejda, který nebyl nic moc a až teďka máme konečně toho Aarona, jo? Takže kdyby nevycházelo tohle, tak nevychází nic. No a potom tady mám Marvel 1602. Velká klasika od Neila Gaimana, tvůrce Sandmana, že jo, a Andyho Kuberta, taky jako slavný kreslíř.
a je to zasazení marveláckých postav stříbrního věku, těch postav, který vymyslel Stan Lee s Jackem Kirbym a Ditkem do Anglie 17. století a zasazuje je tam strašně citlivě. Jo? Takhle si můžete říct, ježišmarja, to je šílenost, Spider-Man bude skákat po Anglii, ale ne. Nick Fury pracuje jako vrchní špion královny. Doktor Strange je její lékař a doma se jako provozuje nějaký mystický umění. Reed Richards, že jo, co by objevitel, vyplul na velkou objevnou plavbu. A podobným způsobem se tady právě zapojují všechny ty klasické postavičky a rozjíždí se obrovský příběh kolem pokladu templářů, kolem kolonistky, která přijíždí z Virginie a kolem padouchů, protože tady máme doktora Dooma, který vládne své latveře, máme tady Magneta, který šéfuje jako, nebo pracuje s inkvizicí, která tady fakt jako nemá ráda mutanty, jo, tady se úplně neupalují kacíři, ale upalují se mutanti a prostě Gaiman to všechno krásně balí do toho hávu toho 17. století a vytváří velkolepý příběh. Už to tady kdysi vyšlo v ultimátním komiksovém kompletu, protože je vyprodaný a dražil se strašně draho, tak to krváce vydali znovu, fakt jako v nádherném provedení, má to pevnou vazbu, má to kvalitní papír, má to i nějaký bonusy navíc, který ale mi nepřišlo úplně nějak jako extra super, nebo takhle. Je tam scénář k prvnímu číslu. Já jsem člověk, který scénáře vždycky přeskakuje, ale mám pocit, že jako česky moc komiksů, kde by byly scénáře, nevychází. Takže pokud byste třeba někdy chtěli psát vy komiksy a vůbec nevíte, jak vypadá komiksový scénář, tak tohle si sežeňte a uvidíte, jak ho píše Maestro Gaiman. Jo? A uvidíte, že to není jako psát drama, postava A říká tohle, postava B říká tohle, stránka dvě, postava A říká tohle, postava B říká tohle a pak to hodíte kreslíři a ten si s tím něco udělá. V Americe komiksový scénář vypadá úplně jinak. Ale to odbočuju, off-topikuju. 16.2, nechci k tomu moc spoilovat, ale je to fakt jako velká pocta marvelovské klasice. Abyste si to naplno užili, myslím, že musíte už trošku jako znát ty postavy, respektive vědět, kdo je Fantastic Four, vědět, kdo je Doktor Doom, abyste ocenili nějaký ty niance, ale je to super, jo? Je to jeden ze dvou komiksů, který Gaiman udělal pro Marvel. Je to ten lepší a je to fakt jako skvělý. No, to byly Marvelovky a jdeme na DCčko, kdy tady mám sebevražený oddíl Vypálit do základů. Komiks, na který jsem se popravdě moc netěšil a nedělat tady to jako měsíční zhrnutí všech novinek, tak bych si ho asi ani jako nebral na recenzi. Protože první dva díly sebevraženého oddílu mě jako fakt strašně nebavily a fakt mi přišly jako to jedno z těch nejhorších věcí, které se objevily ve znovuzrození. A byla by to chyba, protože tenhle komiks je fakt dobrý. Tady to Rob Williams už jako asi pochopil, jak má vypadat záporácká týmovka, už jenom neposílá sebevražedný oddíl na nějaký mise, který by teoreticky mohli dělat i hrdinové, ale už se tady vyžívá na tom, že má tým záporáků. Vycházíme z velkého crossoveru Liga spravedlnosti versus sebevražedný oddíl a Amanda Waller, která jako jediná dokázala ty psychopaty držet pohromadě, aby fungovaly, tak ta je teďka ze hry. Takže máme tady nový vedení, máme tady záporáka z toho crossoveru, který se jí furt chce pomstít a má nějaký štakýž svoje plány. Máme tady ještě jednu teroristickou organizaci, která plánuje nějaký jako velký globální bugr. A máme tady sebevražedný oddíl, v kterým je zrádce. Jo, jako Williams nepřichází moc s ničím novým. Pokud čtete mainstreamový komiksy hodně, tak vás asi žádný zvrat, který tady bude, nepřekvapí. Ale ten komiks plní všechno, co jako zábavný mainstream plnit má a co já bych čekal od sebevražedního oddílu. Je to akční, je to zábavný a je to úplně takový ten nenáročný komiks, u kterýho můžete vypnout a užívat se, jak se prostě záporáci vráží kudlu do zad a jak pátrají po zrádci. A jako fakt mě to bavilo. Co mě trošku jako kazí dojem ze čtení je kresba, kterou tady dostal na hraní John Romita Jr. Už to není bohužel Jim Lee jako na začátku. A já říkám vám to často, já mám s Romitou jako ne úplně problém, ale záleží, co kreslí. Jo, mám rád jeho Spidermana, mám rád Kikese, ale k tomuhle mi moc neseděl. Má tam postavy, které vypadají dobře, třeba Captain Boomerang nebo Harley Quinn, ale takový Deadshot nebo Killer Croc mě v jeho provedení vůbec nesedí. A úplně jsem se do té kresby nedokázal zažrat. A věřím, že kdyby to bylo spíš dělané takovým tím klasičtějším způsobem, tak si to užiju mnohem víc. A co mě potěšilo, je tady i závěrečný bonus od Johna Oatstendera, což je scénarista, který vlastně sebevražedný oddíl začal psát v 80. letech a vytvořil takový ten nejzásadnější, nejslavnější run. A ten příběh je taky jako hrozně příjemný. Tak je, asi vám bude od začátku jasný, jak to skončí. Ale čte se to příjemně, jsou tam hezký akce,
A ty postavy jsou prostě správný svině, jo. Fakt už tady pochopili, že nemá cenu brát záporáky a nechat je chovat jako hrdiny, ale že lidi tady chtějí vidět trošku toho záporáckého chování. Takže tohle za mě fakt palec nahoru, doporučuju, potěšilo mě to a těším se na další díl, což bych nevěřil, že po těch prvních řeknu. Jo, že hezky se to rozjelo. Druhou knížkou ze znovu zrození je All Star Batman od Scotta Snydera. Je to třetí a poslední knížka téhleté série, nicméně všechny knížky jsou tady uzavřený, jo? Nijak to na sebe nenavazuje, můžete si vybrat, který díl chcete. Ta All Star Batman je koncipovaný tak, že Batman je vždycky mimo Gotham, vyráží na nějaký jako dobrodružství mimo ten svůj přirozený terén a mimo stíny a kreslí to Snyder vždycky s nějakým jako úplně nemainstreamovým kreslířem. Jo, první Bůh dělal Romita Junior, v dvojce se to tak jako střídalo a tady máme Rafaela Albuquerque, s kterým dělá Snyder amerického upíra. Jo, takže už jsou sehraní a docela jim to funguje. Příběh je tentokrát jako fakt docela tuctová batmanovská klasika, myšleno v dobrým. Jo, potěšilo mě, že se Snyder nesnaží zazvonit něco velkolepýho a zásadního. Ale jednoduše Batman míří na Floridu, kde se pokouší od potomků slavných pirátů získat jakýsi sérum. Jo, a to je vlastně všechno. Ta pirátská tematika se hodně tím příběhem line, jako Batmana, co má papouška na ramenu, toho se bohužel nedočkáte, ale je tam spousta, já nevím, bitek na vodě i pod vodou. Je to správně akční, a je to tak zase všechno, co by měl podle mě jako poctivý mainstream mít. Co tenhle komiks trošku, nevím, na jednu stranu ho to oživuje, na druhou stranu ho to trošku sráží, je postava Alfreda, který je tady vypravěčem. A Snyder přece jenom jako musí zarýt svoje drápy do toho batmanovského mýtu a začíná tady hodně retkonovat Alfredovu minulost a přichází z verzí, že vlastně ještě předtím, než sloužil Bruce Wayneovi, tak v mládí trénoval, no je to takový jako trošku menší spoiler, ale myslím si, že vám to vůbec nepokazí zážitek ze čtení, protože se to řekne hnedka na začátku, že Alfred trénoval na vlastně jakovýho britského v uvozovkách Batmana. Jo, měl být ultimátním tajným agentem, ultimátním rytířem. A mně tohle k té postavě strašně nesedí, respektive úplně to pak ničí dynamiku Alfred Bruce Wayne, že jo. To neměl být mentor a žák, jo. To neměl být Alfred, který si prošel tím stejným. Alfred je spíš taková ta otcovská figura, která dělá všechno pro to, aby se ten Bruce Wayne měl dobře, aby mu mohl pomoct a tak jako vnitřně trpí, když vyráží na ty mise. Nebo já jsem takhle aspoň vždycky brával jako Alfredův charakter a přesun jakoby k druhýmu superhrdinovi mi tady přijde jako hrozně divnej. Stejně když pak tam jsou jakoby ty Alfredovy monology, který ten příběh vypráví, tak jsou právě dobrý, ten jeho pohled oživuje ten komiks, ale někdy je takový jako moc velký důraz třeba na jeho otcovský vztah, jo? Když jste kdykoliv četli Batmana od Snydera, tak ten Alfred tam byl spíš taková jako postava v pozadí, tady furt říká, jo, Bruce je můj syn, nikdy jsem z něho tohleto úplně necítil, takže tím Alfredem to trošku jako harpovalo tou jeho linkou z minulosti. Hlavní záporák je tady teda jako dost okopčený pařád ze sovýho tribunálu, který funguje úplně na stejném principu, ale přesto úplně v pohodě mainstream, úplně v pohodě jako Batmanovka, uzavřený akční příběh, jako za mě spokojenost. Od těchto těch komiksů nečekám žádný jako umění, nečekám hledání smyslu života, čekám, jako, že se u nich zabavím a to blbní, i když mají chyby. Jo, takže i když to jsou třeba takový jako 3 hvězdičkový komiksy, tak jim ten palec nahoru dám. Ještě jsem tady úplně zapomněl na Albuquerqueovu kresbu, která je jako hodně fajn, krásně se na ní dívá, když tam jsou jakoby velký panely nebo statický záběry, konverzační scény, tak funguje skvěle. Má to nádherný jako vodůvkový coloring a ten takový jako temnější spíš barvy, fakt jako vytváří hezkou atmosféru k tomu, ale když tam jsou pak jako velký rubačky a velkolepý akční scény, tak ty mu úplně nejdou, respektive nevybavuju si z toho žádný panel, který by mě úplně jako ohromil. A je to spíš taková jako ta špionážnější, civilnější kresba než na velký bombastický pláštěnky. Ale funguje, ostudu tomu nedělá a neměl jsem s ní takový problém jako třeba s Romitou toho sebevražedního oddílu. Tak, přejdeme na DC komiksový komplet. Teď tady mám Spolek spravedlnosti, JSA, Zlatý věk. Pro mě obrovský překvapení komiks, který jsem neznal, od kterého jsem nic nečekal. A ihle, toho se hodně vymyká běžnému komiksu z DC kakáčka. Není to klasická mainstreamová rubačka, ale je to spíš taková dekonstrukce superhrdinů.
Jo, třeba něco na způsob Watchmenů nebo Černé palice, byť nejde to tak daleko, nebo je to podobnému 12 od Stracinskýho. Píše to James Robinson a zaměřuje se na hrdiny, který byli aktivní že jo, ve 40. letech, když zuřila druhá světová válka. Jo, někteří bojovali proti náckům přímo v Evropě, někteří byli doma. A ten komik se soustředí na to, co má tahleta vlastně generace dělat potom, když válka skončila. Jo, a když o ně najednou americký lid tak úplně nestojí. Jo, takže je to najednou taková ta ztracená generace, co má schopnosti, co má obrovskou moc a neví, co si s ní počít. A každý ten superhrdina se s ní vypořádává nějak jinak. Jo, máme tam jednoho, který využívá tu svoji popularitu, jde kandidovat na senátora a začíná jako tlačit agresivnější postoj vůči Rusku, je to tak jako hodně velký pravičák a chce použít supráky k obraně Ameriky a třeba i k útoku na Sovětský svaz. Pak tam máme najednou superhrdinu vědce, který pomohl vytvořit atomovku a teďka má strašný deprese a nervově se zhroudil z toho, když viděl, jaký škody to udělalo v Japonsku. Je to fakt jako úžasný přístup k těm suprákům. Zhruba první půlka, tři čtvrtina nemá prakticky žádnou akci, rovná jako vypravěč, který točí dokument o těchto superhrdinech a o tom, co se s nimi stalo. Má to trošku i blízko k Marvels. Tak jako obchází ty postavy, zjišťuje, jak žijí, jak se s tím vypořádávají a je to paráda. Tohle to Robinsonovi fakt jako skvěle sedlo, já jsem z toho byl nadšenej, strašně se mi líbil tady ten pohled, jak válka zamávala s těma nadlidma, pro který není v nové společnosti místo. A co mi to možná trošku jako pokazilo, aby to byla ultimátní pecka, aby to byl jako pětihvězdičkový komiks, tak je závěr, který se zvrhává spíš jako už v takovýto klasický pláštěnkový mlácení. Jo, a kdyby to přece jenom zakončil nějak trošku jinak a spíš tady v té civilnější lince, tak z toho fakt jako chrochtám blahem. Ale i takhle je to nadprůměrný skvělý komiks, který vám jako doporučuji, fakt se vymyká všemu, co bylo v DC kakáčku. A pokud máte rádi vážnější suprácký příběhy, běžte do toho. Má to i úžasnou kresbu Paula Smise, která je tak na půl cesty mezi modernou a tím retro stylem těch komiksů ze zlatého věku. Místy to má jasný barvy, místy to má temnější, prostě snaží se to ladit do té nálady té společnosti, do té nálady těch stránek. Dýchá to na vás atmosféru těch starých časů a prostě je to jedno z nejlepších DC kakáček. Určitě si to nenechte ujít. No a potom tady mám Mezinárodní ligu spravedlnosti. Komiks, který to z nějakého důvodu u nás na Comics Debil strašně schytává a lidem se nelíbí. Přitom je to asi nejzásadnější run Ligy spravedlnosti vůbec. Je to kultovní série, která má tisíce fanoušků. Je to sérka, díky které lidi začali fakt jako kupovat Ligu spravedlnosti a ten tým si zamilovali. A jak když koukáte na obálku, tak vidíte, že tam není nikdo moc známý. Jo? Tady nejsou ty velký DCS, není tady Flash, Aquaman, Wonder Woman. Máme tady Batmana a kolem něho fakt jako celou řadu Niemandů, jako je Blue Beetle, jako je Booster Gold, Mr. Miracle, máme tady Guy Gardner, což je také jako šovinistický a strašně egoistický Green Lantern. A píše to The Matis, kreslí to Kit Giffen a je to takový jako hrozně odlehčený, ale nikdy to nesklouzává úplně do parodie, jako byly třeba Great Lake Avengers NHM-ku. A je to týmovka, která stojí na postavách. A to je podle mě na týmovce to nejdůležitější a to nejzásadnější, co můžete udělat. Jo? Když máte první book a vy si zamilujete ty postavy a chcete vědět, co s nima bude dál, tak máte vyhráno. Jo? A to se podle mě úplně nepovedlo Aaronovi v těch Avengerech, kdy jel jenom na akci. Tak tady je superhrdinská akce spíš taková jako průměrnější. Je tady několik kratších příběhů, takže v první se hodně odráží doba, kdy je studená válka a objeví se tam tým superhrdinů, co jako napadá vojenský základny a ničí atomovky, v druhém jim pak někdo jako útočí na základnu a Booster Gold se s tím musí nějak vypořádat. A tady ty linky jsou takový jako OK, bavily mě, ale hlavně to stojí na těch postavách, na těch vztazích mezi nima. Ty postavy jsou jako skvělý a já bych klidně chtěl číst celý komiks jenom o tom, jak oni sedí u stolu a baví se. Jo, jak na jednu stranu jim vadí, jak je Green Lantern hrozný jako kretén, na druhou stranu jim vadí pochmurný Batman a jeho neustálá buzerace a fakt se tak jako neustále špičkujou a je to hrozně milý. Já už jsem to četl podruhé, říkal jsem si, jak mě to bude teďka bavit, když už to vlastně znám, když už jsem věděl, co se tam tak bude dít a bavilo mě to možná ještě víc. Právě protože jsem se těšil na ty jejich společné scény a když jsem to zase otevřel, tak jsem měl fakt jako pocit, že jsem zase ve společnosti starých dobrých kamarádů a jdu si užít tu prima partu a prima atmosféru.
jo, protože ty postavy jsou tady fakt skvělý a je to úžasný komiks a běžte si ho koupit. Jo, má to sice retro kresbu, která může někomu vadit, ale ten scénář to jako podle mě dost vynahrazuje. Jo, mírně komediální, za hodně konverzační, hodně uvolněný, nejsou to prostě typický velkolepý supráci, co by řešili velkolepý problémy, spíš taková druhořadá Bčková liga, ale hodně zábavná a hrozně příjemná. Tak, to byly dospělácký komiksy a potom tady mám tři, který jsou tak jako, nebo všechny vydávají krváci, všechny já beru, že jsou primárně pro děcka a o všech říkají, že se je může přečíst i dospělá. Takže pojďme se podívat na to, jak to vlastně funguje. Jako první tady jsou DC superhrdinky, hity a mýty. Je to už druhý díl, já jsem jedničku nečetl, ale jako ničemu to nevadí, je to uzavřený příběh. A je to vlastně alternativní univerz, kde jsou všechny postavy DC světa skoro teenagery, pár jich tam a studují na střední škole a pár postav tam funguje jako učitele. No a soustředí se to právě na DC holky, který jsou jako kamarádky, chystají se jet k Wonder Woman na pyžamovou party a někdo najednou ukradne Batgirl tryskáč. No a holky se rozdělí na několik skupinek a jdou to vyšetřovat. Líbí se mi, že jako komiks pro mladší čtenáře je to rozdělený jako na krátké epizody, aby je to čtení úplně neznudilo, takže vždycky jako ta skupinka někam jde, řeší nějaký problém, jedna tam, já nevím, bojuje v dramatickém kroužku, jedna pátrá v místním klubu, kde je souboj kapel. A četlo se to docela jako příjemně, je to hrozně hezky nakreslený, líbí se mi, jaký vizuál dali tady těm superhrdinkám a celkově jak omladili to DCčko. Je to prostě milá, hezky barevná kresba, která je pro ty holky úplně ideální. Bohužel já jsem si v tomhle komiksu úplně jako nedokázal najít nic pro sebe. Říkám, ta zápletka je taková jako hodně jednoduchá, nejsou tady ani jako žádný vtípky pro dospělý čtenáře, prostě je to cílený vyloženě na ty děcka. Jo, rozhodně neříkám, že to je špatně, pokud máte doma jako malou holku, chtěli byste ji dostat k superhrdinským komiksům, směle do toho. Jediné, co se mi tady moc nelíbilo, je scéna, kde oni jsou na souboj kapel a jsou tam dvě skupiny, které hrají proti sobě a hrají podle všeho jako příšernou muziku. A Supergirl se rozhodne, že už to nemůže poslouchat a tak vletí na pódium a celý jim to tam rozbije, aby už jako nehulákali. Což mi přijde zvláštní na jako komiks pro malé děti, který by měl jít příkladem, tak nevím, co bych si z toho měla vzít, jakože když se mi nelíbí hudba, tak půjdu vypískat a rozmlátit nástroje tomu interpretovi. Jinak je to ale úplně v pohodě, říkám, pro mě to není, staršímu čtenáři to nemá moc co nabídnout, za mě je tohle to jako průměr. No, když ještě zůstanu u DCčka, tak tady mám Shazama a monstrózní společnost zla. Uzavřená knížka v pevné vazbě od Jeffa Smise, který vlastně dělal Kůstka. Tohle to by měl být první komiks, na který se vrhl po tom, co Kůstka dodělal. Opět si ho sám napsal, nakreslil a snaží se tady jakoby mírně zmodernizovat Shazama pro novou generaci. S tím, že ale jako hodně vychází z toho zdrojového materiálu a hodně vychází z těch komiksů toho zlatého věku. Ve výsledku tak máme jako dětský komiks, který úplně skvěle představuje tu postavu, jak Captaina Marvela, toho superhrdinu, tak toho dětského protagonistu Billyho Botsna, který je na začátku bezdomovec a žije v bídě a musí se potýkat se staršíma klukama, který ho tam honí a mlátěj. A je to takhle jako docela milej komiks, ale zase na můj vkus tohle bylo hrozně dětský. Já vím, že spousta lidí si to jako strašně pochvaluje, v recenzích jsem viděl, že tomu dávají 4-5 hvězdiček. Já jsem si v tom furt jako nedokázal asi najít to svoje a furt mě vadilo takový to spojení té moderní kresby a toho strašně naivního příběhu. Kdy jde to hlavně vidět na záporácích, kdy tady máme doktora Sivanu, to je ten klasický plešoun a geniální, v originále je to původní geniální vědec, tady je to vlastně státní nadvládní a představuje jako takový zlej kapitalismus. A ten je vyloženě karikaturní, toho nedokážete brát vážně, protože se chová jako pitomec, řve své zlé plány na celé kolo a celkově prostě záporáci tady moc nedávají smysl. Jo? Jako má to hezký scény, má to pěkný civilní momenty mezi Billym a třeba jeho sestrou, je to moc hezky nakreslený, ale zase není to Kůstek. Jo? A Smysovi úplně, nebo ne, že nejdou, jako je to nakreslený hezky, výborně bude třeba ten Talky, což je mluvící tygr,
ale není v tom taková ta roztomilost toho pustka, že jo? Když tam máte takový ty disneyovský postavičky s velkýma frňákama, který jsou udělaný tím cartooningem a přehrávají, tak jsem si to zamiloval. Tady máte vlastně obyčejný lidi a tam to přehrávání úplně tak nejde, nebo tam z nich nevytáhnete tu komičnost. Tohle je podle mě nejlepší z těch tří komiksů pro děcka, který tady mám. Je to komiks, který nejlíp splňuje to, že si ho užije jak dospělej, tak dětský čtenář, s tím, že je dělaný primárně pro toho dětského čtenáře. Je to komiks, který s tím dětským čtenářem úplně nejedná jako s idiotem a bere ho vážně a nebojí se tam dát nějaký třeba i vážnější téma. Ale říkám, na mě tam byl moc jako, nebo jsem si tam úplně nedokázal najít to svoje. Takže Shazamovi dávám jenom takový ten průměr, trošku krčím rameny a upřímně jsem od Jeffa Smise v mainstreamu čekal trošku víc, čekal jsem něco trošku ne dospělejšího, ale trošku víc all age. Jo? To, co jsem si dokázal najít v Kuskovi, abych si ho zamiloval, to mě tady trošku chybělo. No a na závěr tady mám můj první komiks Avengers Rukavice nekonečna. A tady se na chvilku zdržím. Co to je můj první komiks? Hele, je to nová edice od Krváků, která cílí na mladší čtenáře, tohle to má cedulku 7+, a cíl je jasný, naučit je číst komiksy, aby začali tady na těch dětských věcech, postupně se propracovali k jiným komiksům, k Bartu Simpsonovi a třeba i k těm dospělejším suprákům. Je to záměr, který naprosto kvituju, jako první knížka v téhle edici vychází Avengers, pak bude následovat Spider-Man, Iron Man a na ty se třeba jako docela těším. Takhle, můj první komiks je ale edice, kterou se vymysleli tady v Evropě. V Americe žádný takhle označený komiks nenajdete. Příběh, který tady vyšel, je normálně série Avengers and Infinity Gauntlet, čtyřdílná, která vychází jako klasická sešitovka, ale je teda cílená na menší čtenáře. Příběh je... Setkal jsem se na stránkách krve, že to je remake slavného Starlinova Infinity Gauntletu pro děcka. Není. Fakt jako to s tím nemá skoro nic společného. A příběh je tady fakt jako primitivní. Thanos má rukavici, luskne prstama, zmizí polovina superhrdinů a tým složený ze Spidermana, Miss Marvel, Wolverina a Doktora Dooma to letí vyšetřit a letí dát Thanosovi nakládačku. To je celý. S tím, že k tomu Thanosovi se dostanou až jako v závěru a lítají tam vesmírem, bojují tam třeba proti Padouchovi, který vypadá jak Dr. Robotnik ze Sonika. A já s tím komiksem mám problém. Mám problém, že Krváci jako první knížku téhleté série vydali právě tohle, protože film. Jo, kdyby začali tím Spider-Manem nebo tím Ironmanem, tak je myslím všechno v pohodě, protože ten komiks vám představí toho hrdinu a začne rozvíjet jeho příběhy. Tohle za mě vůbec nesplňuje můj první komiks. Já to chápu tak, že kdybych měl Caparta, který nikdy nečetl superhrdiny, vůbec to nezná, tak si to může přečíst a chytne se. Tady je první sešit jako absolutně zasazený do kontextu Marvel Univerza. Jsou tam Avengers, Fantastická čtyřka, v pozadí se neustále objevují nějaký postavy typu Punisher a předpokládá se, že to ten čtenář zná, že se orientuje. Jo, já být dítě, tak v tom prvním sešitě se absolutně ztratím, protože tam každou chvilku mluví někdo jiný. Dvě stránky tam Avengers bojují s Padouchama, pak se tam objeví Spider-Man s Wolverinem, pak je tam začne mentorovat Sue Stormová. Chaos, jako, tohle fakt není můj první komiks, tady musí ten člověk ty Avengers znát. Od druhého sešitu už je v pohodě, tam je to v pohodě, tam se dá dohromady ta naše ústřední čtveřice, která je představená i v úvodu, letí do vesmíru a už se to všechno točí kolem nich. Jo, ale ten úvod fakt není jako úvod pro nováčky. Navíc, když to otevřu, tak máme tady Thanose, který otvírá ten příběh jako monologem. Čas obrací veškerý průmysl a genialitu tisíců civilizací v prach. Nebesa se bortí, hvězdy umírají, všechno přijde vniveč. Což úplně zase nevím, jako jestli čtenář jako pochopí, co tím chce Thanos říct, protože to pořádně nechápu ani já. Já, když bychom si udělali takový ten superhero countdown, tak jedu první stránka Thanos, Hawkeye, Thor, Vision, Scarlet Witch, Super Adaptoid, dobrý, pak přichází Spider-Man, Wolverine, Mr. Fantastic, Cyclops, Colossus, Magneto, Agenti Shieldu, Red Skull, Hydra, Misty Knight, Daredevil, Thing, Invisible Woman, Punisher, Doktor Doom, Speedball, no prostě postavy jak na Warloy, jako oni jsou kolikrát jenom v pozadí a nic neříkají, ale chápete, co tím myslím, jo? Jako můj první komiks, tam bych čekal trošku jiný přístup k těm dětskám. Jinak je to jako
strašně tuctový. Je to, mě hrozně mě to připomínalo takový ty komiksy, který vydával Egmont, velkolepý Spider-Man, který měli fakt jako hloupý scénáře a nic extra kresbu. Tak tady ta kresba je taky docela mizerná. Je hodně zjednodušená, akce nevypadá nic moc, pokud ta postava nemá masku, tak nevypadá nic moc. Sem tam se tady najde dobrá hláška, která je ale zase taková jako trošku meta a děcko ji podle mě nepochopí, jakože třeba Wolverine je ve všech supermenských týmech, co kdy jsou. A mám z toho takový jako rozpačitý pocity. Na dospělýho čtenáře je to podle mě moc blbý, moc dětinský. Thanos tady nemá vůbec žádnou motivaci, tam vlastně vůbec nechápete, proč čeká na tom měsíci, až doletí Avengers a dají mu po hubě. Chová se fakt jako nelogicky. Je to divně nakreslený a na dětskýho čtenáře a na můj první komiks je tady zase za mě moc jako postav a moc to skáče do toho jako Marvelu. No. Takže tohle je jediný komiks v dubnu, který mu dávám palec dolů a věřím, že ten Spider-Man už to vytáhne a bude to líp reprezentovat ty děcka. Hele, ale úplně chápu, že není ideální, aby tady komiks 7+ řešil borec, který mu táhne skoro na 30, takže by mě spíš zajímal váš názor. Pokud jste to četli s dítětem, pokud vaše dítě nezná vůbec superhrdiny, tak jak je to bavilo? Jako orientovali se v tom, nebo se ztratili v té záplavě postav? Bavili je ty hlášky, nebo nechápali, co tím třeba chce autor jako říct? Tady prosím vás fakt jako dejte vědět, mě by to hrozně zajímalo, podle mě to ten účel neplní, ale můžu se jako sakrafelit. No, tak to bylo všechno z dubna. 9 superhrdinských věcí, kde se fakt jako povedlo skoro všechno a skoro všechno jsem vám doporučil, protože ty sérky jsou buď hodně kvalitní, nebo plní to, co jako mají plnit a to jako zábavní čtení za relativně málo peněz, jo, což se třeba týká těch Rebirthovek. No a pokud bych měl vybrat jeden komiks, ten nejlepší z dubna, tak je to fakt těžký. Je tady Marvel 16.2 Neila Gaimana, kterou pokud jste nečetli, tak si určitě sežeňte, protože je skvělá. Ale i když jsem Marvelák, tak já musím jít teďka k DCčku a vzít Mezinárodní ligu spravedlnosti. Jo, jak jsem oba ty komiksy, jak 16.2, tak Mezinárodní ligu už četl po druhé, tak u 16.2 jsem ten příběh znal a už se mě do toho moc nechtělo, věděl jsem, jaká pasáž přijde a už mě to nic moc nenabídlo. Tady jsem si to na druhý čtení maximálně užil, jak jsem říkal. Okamžitě mě to vtáhlo do té atmosféry, okamžitě jsem si užíval interakce těch postav a je to boží týmovka. Takže tohle za mě komiks měsíce. Budu rád, když napíšete, jaký komiks se nejvíc líbil vám, co jste četli, co vás bavilo. Často se mě ještě ptáte, kde kupuju komiksy v angličtině, tak z 90% je to asi na Book Depository. Odkaz najdete v popisku. Je to úžasná stránka v tom, že má poštovní zdarma, neplatíte tam žádný clo. Takže ta cena, kterou vidíte u komiksu, tak ta je vlastně konečná. Já si to nemůžu vynechválit, kdyby vám to náhodou přišlo poškozený, tak není problém to vyreklamovat, je to fakt jako super shop. Pokud se vám líbí bubliny, můžete mě podpořit na Patreonu, za $2 tam měsíčně dostanete nějaký jako speciální bonus. Jak se mě ptáte, co mám jako v knihovně, ať ukážu svoje police, tak ty ukazuju právě tam. Pokud se to ještě neudělali, můžete mě sledovat na Instagramu, nebo na Facebooku, nebo na Goodreads. A to už je pro dnešek fakt všechno, budu se těšit zase příště u nějaké jako podrobnější recenze a komiksu zdar.